Timer's ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! Láďa Fikar a Roman Clear. Taky oni určitě ocení vaši podporu. Taky oni budou rádi, když je pošlete dopředu. Láďa si to teďko trošku zkomplikoval, protože se mu odlomil ten dřevěný kotouč. Pokusí se ještě doříznout, což je samozřejmě velmi náročné, ale věřme, že se to povede ke spokojenosti rozhodčích. Všechno je v pořádku. Martin Komárek dnes v roli asistenta rozhodčího ukázal palec nahoru. Takže tentokrát opět k diskvalifikaci nedojde.